Konečně. Vítej, Mio. Jak jsi jistě uhodl, já jsem Morpheus. Moc si toho vážím. Ne, pro mě je to čest. Prosím, pojď, posaď se. Řekl bych, že se teď cítíš trochu jako Alenka, když padala králičí norou. Hm? Tak nějak. Vidím ti to na očích. Tvůj pohled neuhýbá před tím, co vidí. Jen čekáš, kdy se probudíš. Paradoxně to tak může být. Ty věříš na osud, Neo? Ne. Proč ne? Já sám chci být pánem svého života. Já vím přesně, jak to myslíš. Teď ti řeknu, proč jsi tu. Jsi tu, protože něco víš. Ale neumíš to vysvětlit. Jen to cítíš. Cítil jsi to celý svůj život. Se světem se něco děje. Ty nevíš, co to je, ale máš to v sobě. Jako střepinu v mozku. Je to k zbláznění. A tenhle pocit tě dovedl ke mně. Tak už víš, o čem mluvím? O Matrixu. Chtěl bys vědět, co to je? Matrix je všude. Obklopuje nás. A to i teď. Tady v téhle místnosti. Vidíš ho, když se podíváš z okna? Nebo když zapneš televizi. Ty ho cítíš cestou do práce. Nebo do kostela. Když platíš daně. Je to svět, který máš před očima, abys neviděl pravdu. Jakou pravdu? Že jsi jen otrok, Neo. Jako každý ses narodil do zajetí. Žiješ ve vězení, které vlastně už vůbec nevnímáš. Uvěznili tvoji mysl. Bohužel ti nedokážu popsat, co to Matrix je. Musíš se přesvědčit sám. Máš poslední šanci. Z téhle cesty se nemůžeš vrátit. S modrou kapslí všechno skončí, probudíš se doma a budeš věřit, čemu budeš chtít. Ale s tou červenou zůstaneš v říši divů. A já ti ukážu, jak hluboko králičí nora vede. Pamatuj si. Já ti nabízím jen pravdu, nic víc. Krásný dobrý večer. Ahoj, ahoj všem. Tento díl, tento pátý díl je prosím věnovaný všem. Všem mým přátelům, všem mým kamarádům a všem, kteří se mnou přestali mluvit kvůli tomu, že jsem začal dělat videa o ploché nebo chcete-li placaté zemi. S čistotou v srdci vůči svému stvořiteli, o kterém dnes a denně hovořím na svém kanále Otevřete oči. Jsem si na 1000000% jistý, a nikdo už mě nepřesvědčí, že nežijeme ve vesmíru, tak jak nám je popsán prostřednictvím vědy, prostřednictvím NASA, ale že věřím ve skutečné slovo Boží, ve skutečné doslovné stvoření, a proto tento díl, prosím pěkně, je věnovaný všem, kteří se mi do této chvíle vysmívali, kteří
mi píšou i výhružné maily, abych s tím okamžitě přestal. Všem, kteří si myslí, že to, co je tady napsáno, může být myšleno jinak, než je. Ale my, jak jsme se tady o tom bavili, a my se o tom budeme bavit dál, budu mít i speciální díl, který se bude věnovat jenom biblickým textům. A v té sérii 10 videí si myslím, že tento díl, který vám dnes ukážeme, je hlavně pro ty, kteří pochybují o mém zdravém rozumu, o mém zdravém úsudku a mnohdy si opravdu klepali na čelo. Takže přátelé, kamarádi, toto je Boží slovo. Toto Boží slovo nám dává přesný popis toho, jak Bůh stvořil nebe a zemi v doslovných 624 hodinových dnech a v sobotu, sedmý den, svatý sedmý den, Genesis 2.1, Bůh sedmý den odděl a posvětil, odpočinul. Takže žádný globus, žádný vesmír, žádné tisíce kilometrů, vzdálené rychlostní poměry, ale všechno je krásně vymyšlený, upevněný a dává to naprosto logiku. Stejně jako nedává logiku, že jsme z opice na základě studia DNA chromozomu X a Y. Které v přírodě existíte, nemá nikdo jiný než člověk. Že nejsme z opice, ale jsme stvořené bytosti, které byly stvořeny na obraz Boží. A Ježíš Kristus přijde brzy a on chce, abyste věděli, že neexistuje žádný nekonečný vesmír, že neexistuje žádný UFO, to je fake, který se na nás chystá, tomu se budu věnovat v jednom z dalších dílů z té 10 sérií, a že my jsme ve vesmíru sami s naším stvořitelem, který je přímo nad námi nad nebeskou klembou. A tento díl by mohl vám všem, kteří pochybujete, kteří hledáte, by mohl pomoct otevřít oči, protože Bible nám říká, kdo hledá, ten najde, kdo prosí, ten dostane. A kdo tluče, tomu bude otevřeno. Takže přátelé, zde je pravda a zde video, které jsme připravovali v rámci série 10 dílů, aby vy všichni, kteří skutečně pochybujete, jste zkusili přemýšlet, abyste otevřeli oči a poznali, že Bůh je dokonalý, stvořil vše dokonalé, včetně naší nehybné země, včetně klemby, upevnění hvězd, velkého menšího světla a polárky. Takže přeju všem, abyste našli pravdu, pokud ji z celého srdce hledáte. Země je kulatá. Největší podvod posledních 500 let. Jsme odmala programováni věřit lžím? Že Země je kulatá a obíhá kolem Slunce? Že rotuje kolem své osy? Že jsme nepatrnou planetkou ve vesmíru? A mnoho dalších nesmyslů, jako je například existence jižního pólu, teorie velkého třesku, existence gravitace, nebo že pocházíme z opice, že Země je stará miliony let, že vědci ví všechno nejlépe. Je to pravda nebo lež? Pojďme to prozkoumat. Když jdeš při západu slunce na procházku, pozorně se podívej na sluneční paprsky.
Co říká úhel slunečních paprsků malíři o slunci? Podívej se bez předsudků na tento obrázek. Co víš o pozici a vzdálenosti slunce od povrchu oceánu? Malíř přidá k obrázku rovnostranný 60-stupňový trojúhelník a otáčí trojúhelníkem. Takto hloubka a úhel paprsků říkají umělci, že slunce není 150 milionů kilometrů vzdáleno. K tomu se dostaneme později. Nyní se podívej na úhel těchto slunečních paprsků. Kdyby bylo slunce 150 milionů kilometrů daleko, paprsky slunce by dopadaly všechny pod stejným úhlem z tvé perspektivy asi takto. Viděl bys to napříč celou krajinou, jak daleko by tvůj zrak dohlédl. Nyní se podívej na mraky. To, jak vidíme sluneční paprsky, neladí to s liniemi perspektivy. To nám říká, že slunce je pouze někde nad mraky, a ne 150 milionů kilometrů vzdáleno. Kdyby bylo slunce 150 milionů kilometrů daleko, paprsky by byly všechny v jedné linii. Jak mohou být všechny paprsky rovnoběžné a jen ty u tebe se rozcházet skrze mraky? Pak by se museli všechny rozptýlit. Když se dívám na odraz slunce na hladině oceánu, udivuje mne, že se odraz slunce rozprostírá od horizontu celou cestu až k mým nohám. Kdyby Země byla koulí, světlo by nemohlo zatáčet okolo koule, protože slunce by zapadalo za kulatým povrchem. Jediný způsob, jak může světlo dojít po hladině až ke mně, je tehdy, když je hladina rovná od horizontu až ke mně. Všiml jsem si, že kdykoliv jdu, světelná čára mne vždy následuje od horizontu až ke mně. To je možné jedině tehdy, když je oceán placatý a ne zakulacený. Pamatuj, že se díváš přímo na slunce a je-li slunce 150 milionů kilometrů daleko od tebe, světlo se nemůže odrážet od oceánu.
Proto může sluneční světlo svítit přímo na tebe a nemůže se odrážet na hladině oceánu. Slunce musí být nad tebou a svítí dolů na hladinu oceánu a vzdaluje se od tebe, ale je stále vždy nad tebou. Když slunce zapadá, dívej se na svůj stín. Bude se prodlužovat a tmavnout. To nám říká, že slunce se vzdaluje od své pozice nad tebou. Všimni si, že tvůj stín se po celou dobu ze země nikdy neztratí. Pokud si myslíš, že je země rotující koulí, pak se postav před stěnu. Při západu slunce by se tvůj stín měl zvedat po stěně nahoru s tím, jak se mění úhel slunečních paprsků. Protože existuje 360 stupňů v kruhu, umělec chápe, že když dva lidé na stejné rovině pozorují objekt, slunce, pod úhlem 60 stupňů směrem k sobě, pak vzdálenost mezi těmito dvěma lidmi je stejná, jako je vzdálenost mezi nimi a sledovaným objektem, tedy sluncem. A tak ukryly tyto základní principy perspektivy a geometrie pomocí symbolů, aby měli moc a postavení nad masami lidí, ale také šířili dezinformaci a mylný směr. Připadá ti tento symbol povědomý? Toto je obrázek od NASA, naší mléčné dráhy, kde naše slunce je příliš malé na to, aby bylo vidět. Jak přišla NASA k tomuto obrázku, když dokáže vidět jen několik milionů světelných let daleko? Jak je možné, že nikdo na Zemi to nikdy ze Země neviděl a přitom je střed milionkrát větší a silnější než naše slunce? A protože je prý země kulatá, neměl by nikdo vidět tento střed obyčejným zrakem. Toto je arktické slunce v pravou půlnoc. Během letního slunovratu každý rok od 65. rovnoběžky výše je možné vidět po celé dny, že slunce nezapadá. Jednoduše klesá a stoupá každých 12 hodin. Kdyby země byla skutečně rotující globus, obíhající okolo slunce, jediným místem, kde by tuto věc bylo možné vidět, by byly póly. Jakýkoliv jiný bod od 89. stupně rovnoběžky dolů by nikdy nemohl, bez ohledu na naklonění osy, vidět slunce po celou dobu 24 hodin v kuse. Aby bylo možné vidět slunce po celé své dráze z rotujícího globu z jiného bodu, než jsou póly, musel by se člověk dívat skrze míle a míle země a moře po určitou dobu rotace. Půlnoční slunce je viditelné v severních zeměpisných polohách během arktického léta, protože slunce opisuje kružnici nejblíže svému polárnímu středu a proto zůstává viditelné nad horizontem pro lidi v takových polohách. Podobně v extrémních jižních zeměpisných šířkách během arktického léta se slunce zcela ztratí z dohledu na dobu přes 2 měsíce, protože slunce koluje poblíž severního středu příliš daleko na to, aby mohlo být vidět z jižní oblasti. Kdyby Země byla skutečně koule obíhající denně s pravidelnou rychlostí okolo slunce, bylo by všude přesně 12 hodin dne a 12 hodin v noci po celý rok. Velká odlišnost v délce dnů a nocí po celý rok v různých zeměpisných šířkách na Zemi svědčí o skutečnosti, že nežijeme na nějaké planetě podobající se rotující kouli. Je naše Země se svými 4 ročními obdobími výsledkem obíhání Země okolo našeho Slunce? Odpovídá to tomu, co vidíme ve světě, ve kterém žijeme?
Jižní pól by se měl roztopit a reformovat na své studené straně. Podobně jako severní pól, když je Země na pravé straně od Slunce. Šest měsíců později by se severní a jižní pól roztopily a zdeformovaly na temné straně Země, kdy je Země na levé straně od Slunce. Pamatuj, osvětlená strana je den a tmavá strana je noc, proto by se noc a den vystřídali vždy po šesti měsících. 1. září, 12. hodina v poledne, o 6 měsíců později, neboli po 182 dnech celých otočeních Země kolem své osy, by byla nyní 12. hodina o půlnoci. 1. září, pravé poledne. O 3 měsíce později, ve 12 hodin v pravé poledne, by Slunce zapadalo. O 6 měsíců později, po dalších 182 úplných otočeních Země, by v pravé poledne Slunce nyní vycházelo na místo zapadání. Aby se Země dostala na opačnou stranu, musela by se navíc otočit ještě o 180 stupňů po každých 180 otočeních Země. Každých 6 měsíců by se zaměnil nov měsíc s úplňkem. Každých 6 měsíců by se srpek měsíce zaměnil za srpek na opačné straně. Toto jsou fáze měsíce vytvořené údajně Sluncem, kdy měsíc údajně obíhá Zemi po 30 dnů. Fáze měsíce jsou konstantní den po dni, měsíc po měsíci. Z prvního pohledu, jak měsíc obíhá okolo Země během 30 dnů s tím, že úplněk je naproti Slunce. Tak, jak měsíc obíhá z tvé perspektivy. Toto je, co vidíš. Ale pokud by měsíc obíhal kolem Země a ta obíhala kolem Slunce, pak je nemožné, aby tyto fáze měsíce zůstaly stejné. Když je měsíc o 180 stupňů na druhé straně Slunce, fáze by se zaměnily. Bylo by nemožné, aby fáze měsíce vypadaly tak, jak vypadají. Po kompletním oběhu se měsíc bude nacházet ve stejné pozici vzhledem k Zemi. Jeho úhel na oběžné dráze nebo orbitu bude konstantní po každém úplném 360-stupňovém obratu. Proto nemohou fáze zůstat konstantní po každý 30-denní cyklus. Toto je úplněk, který můžeš vidět během dne. Umělec maluje tuto scénu a přemýšlí, jak je možné, že vidím měsíc v úplňku během dne. Protože je-li Slunce 150 milionů kilometrů vzdáleno, Měsíc se nachází před Sluncem a ve vzdálenosti 400 000 kilometrů.
Musí být měsíc sledovaný ze Země naprosto temný, protože slunce je přímo za měsícem. Když měsíc obíhá kolem Země, světlo od slunce začíná osvětlovat stranu měsíce. Proto měsíc v úplňku může být úplňkem jen tehdy, když je na temné odvrácené straně Země od slunce. Když je tedy malíř na slunečné straně Země za denního světla, úplňek by měl být schován za Zemí. Je nemožné, aby malíř viděl úplněk za denního světla. Malíř ví, že Země není koule, protože když člověk na rovníku vyfotí měsíc, světlo na měsíci není na horní polovině měsíce. Ale my všichni vidíme světlo na měsíci z jeho boku. Existuje jen jediný způsob, jak může malíř vidět úplněk ve dne. Je-li Země placatá a slunce a měsíc jsou na podobné oběžné dráze a slunce se nachází před měsícem. Hvězdy se nikdy ve vzájemném vztahu nehýbají. Nacházejí se vždy ve stejné vzdálenosti od sebe a ve stejných konstelacích. V částech jižní polokoule vidíš vždy jižní kříž po celý rok. A v severní polokouli vždy uvidíš polárku nad severním pólem. S tím, jak je údajně zemská osa nakloněna a takto obíhá kolem slunce, je nemožné, aby lidé na severu i jihu měli stejný pohledový úhel na hvězdy. Po otočení o 180 stupňů je Země o miliony kilometrů mimo linii s polárkou. Úhel Země by se musel neustále měnit, aby si uchoval severku, vždy nad severním pólem. Když tedy lidé na severu pozorují polárku nad severním pólem, lidé na jihu nemohou pozorovat jižní kříž nad jižním pólem ve stejnou dobu. Protože jsou všechny hvězdy z tvé perspektivy v různých vzdálenostech, tak když se pohybuješ skrze vesmír, měly by se všechny neustále měnit. Jediný způsob, jak si mohou hvězdy uchovat své relativní postavení k sobě navzájem, je, když se ty nehýbeš a vesmír je pevná koule, otáčející se kolem tebe. Co si myslíš? Pohybují se hvězdy nad pevně stojící Zemí? Nebo se Země sama pohybuje, aby způsobila tento účinek? Všimni si, jak hvězdy vytvářejí dokonalé kružnice okolo polárky, severní hvězdy, umístěné na nebeské klenbě, nacházející se přesně nad severním pólem, nepohnutelným magnetickým středem vesmíru, kolem kterého se vše otáčí. NASA tvrdí, že polárka je 2 kvadriliony mil daleko, a Země obíhá slunce rychlostí 67 tisíc mil za hodinu ve spirále okolo vnějšího okraje Mléčné dráhy. Při rychlosti 500 tisíc mil za hodinu, letící napříč vesmírem rychlostí 670 milionů mil za hodinu. Jak je to jen koncepčně možné? Aby pak polárka 2 kvadriliony mil daleko, den za dnem, rok za rokem, vždy udržovala své postavení přesně nad severním pólem. Znamenalo by to, že polárka
2 kvadriliony mil daleko, naprosto přesně a souběžně kopíruje různé pohyby Země, kymácení, rotaci, spirálu i let vesmírem. Nebo je Země pevná, nepohyblivá a hvězdy se pohybují okolo Země a nad Zemí, tak, jak se nám to jeví pohledem na ně. Jak může fotograf udělat fotku s dlouhou expozicí noční oblohy, pokud stojí na rotující kouli? Je to proto, že Země rotuje? Víme, že ona nerotuje, ale stojí v klidu. Pak se tedy buď otáčí vesmír, nebo stojí on na rotující Zemi. Ale to není možné, protože jeho osa by musela být totožná s osou Země, tudíž by musel stát přesně na severním nebo jižním pólu. To je jediný způsob, jak se může otáčet se zemskou osou. A člověk stojící na rovníku se neotáčí, ale přímo se řítí rychlostí 1600 km za hodinu. On se netočí kolem své střední osy na rovníku? Jak mohou tedy dva lidé obrátit své kamery na polárku a získat obrázek hvězd otáčejících se na obloze? Museli by být oba dva na stejné rovině a vesmír by se musel otáčet okolo nich. Někteří lidé tvrdí, že vyfotografovali hvězdy obou pólů z rovníku. Aby to mohli udělat, Země musí být placatá, protože tak mohou být hvězdy obou pólů nad horizontem. Nemůžeš fotit okolo kulaté Země, na které stojíš, a udělat záznam obrazu z obou pólů. Vypadá to, že celý vesmír se Sluncem a Měsícem je úžasnou časomírou stvořenou pro ty, kteří žijí na Zemi, aby mohli počítat dny, měsíce a roky. Kdo mohl vytvořit tak úchvatnou časomíru, která je tak dokonalá a krásná, a být tak milostivý a vytvořit to takovým spektakulárním způsobem, že to dokážeme vidět naším vlastním zrakem? Kdyby byl měsíc 400 000 km daleko, bylo by nemožné vidět podrobnosti na měsíci pouhým okem. Nemohl by ani vrhat své světlo na mraky okolo sebe. Můžeš dát lepší odpověď než lidé po celé Zemi, rotující odlišnými rychlostmi a různými úhly vůči polárce? Mohou všichni vytvořit stejný typ obrázku? Já ne. Ledaže je Země placatá a nehýbající se a vesmír se točí. A já se nestydím za svůj pohled na věc. To, co jste vlastně viděli právě teď, jak jsem říkal, podle mě to je jeden z nejlepších dílů vlastně z té série 10 dílů a věřím tomu, že spousta z vás se na ním opravdu, ale opravdu zamyslí. Takže přátelé, těšte se na speciální díl pro všechny, který považují tyto texty za nějakou alegorii a snaží se napasovat tyto verše na kulatou Zemi a jak si v dalším díle ukážeme, tak i kdybyste se rozkrájili, tak tyhle verše nejdou prostě napasovat na kulatou Zemi. Takže těším se na vás dalším dílem o hledání pravdy, jak je to s tou
naší zemí, jak je to s Bohem, a modlíme se, aby brzo přišel. Ahoj.